Kung Fu, yes. Jedeme přes Karla Palackýho po 17, jo? A platí se tu. Aha, neplatí opustá? Ne. Tady jenom. No. Pakrát chcete. My jedeme jako takhle podle Vltavy na výstaviště. Aha, nechajte.
nějaký nájem, special repair. Jo? Special repair. Tak můžem? Haló. Jedeme přes Karlovo náměstí, Palackého náměstí a po 17 na výstaviště, jo? A tady se platí, jo? Aha, není to normální. Ne. Tady je... A kolik to bude? 35. 15? 35. 35. Thank you.
Ráno, hezký den. Jedeme vpravo Holešovice, jo. Tady neplatí, tady je zvláštní tady, tady se platí benzín. Aha. 35 korun. Jo.